Tak výhrady máme už k tomu, jak ten antivirus probíhá, ta skupina už na jaře, vlastně jsme byli svoláni, jak deklaroval pan primátor, že se sejdeme, abychom uvažovali nad tím, jak pomoct těm lidem. Nakonec to bylo připravené, my jsme to měli jenom odsouhlasit, už jsme do toho nemohli zasahovat ani. A teď se situace opakovala. Deklarovalo se v tisku, že je svolána komise anti-covid, která svolána nebyla, bavila se o ní pouze koalice bez nás a teď přichází na zastupitelstvo s hotovým návrhem. Chybí nám tam některá jasná vyjádření, chybí nám tam ztráty, které mají sportovní organizace, které nebyly zařazeny. Je tam deklarováno, že udrží částku dotační pro sport, ale pozor, jak Hala Slavia, tak Hala na Nábřeží, tak další provozovny, které nejsou majetkem města, přišly o velké peníze díky tomu, že neměli pronájmy. A tam je potřeba se k tomu taky nějak postavit a to tam úplně chybí. Takže nejsme s tím spokojení vůbec, jak s procesem toho vzniku těch opatření, tak s jejich prezentací nekoaličním zastupitelům. Já myslím, že jsme samozřejmě pro, aby město také pomáhalo podnikatelům. Ono v tom programu COVID-1 se to rozhýbávalo pomalu a doufejme, že tentokrát to bude více využíváno, aby se vyčerpalo těch více než 2 miliony, které jsou na to určeny. Je důležité, aby teda využili podnikatelé těch kompenzačních mechanismů, které nabízí vláda, ale i město v tomhle může jistě pomoci. Návrh programu Antivirus 2 je pro vedení našeho města velice důležitý. My chápeme problémy, co mají podnikatelé, co mají naši občané. Právě proto jsme jedno z měst, které nejvíc v první vlně přispělo občanům a firmám. A troufám si říct, že teď ta pomoc bude obdobná, ne v takovém rozsahu, ale budeme opět zohledňovat nájmy a nebudeme uplatňovat sankce. Ještě bych chtěla říct, že důležitým signálem jako podpory podnikání je to, že jsme jako město investice nezastavili ani z kapitálových výdajů, ani z běžných výdajů a snažíme se, aby tady byla práce pro naše firmy. Výhrady k tomu určitě nemám, samo sebou musíme něco udělat, ta situace je vážná, to víme. Já jsem přemýšlel o tom, že to rozšířím například o návrh, aby potravinová banka dostala od města peníze, aby město sledovalo stav v té potravinové bance. Nakonec ale jsem si obvolal ne teda jenom tu potravinovou banku, ale i ostatní takovéhle instituce. Zatím to vypadá dobře, se všema objevili se sponzoři. Pokud mám správné informace, tak zrovna tohle to zaplatí ČES. A takže všechna čest a není potřeba to rozšiřovat, ten návrh, tím pádem zůstanu jenom u toho, že budu hlasovat pro. Tak já jsem příjemně překvapen, protože koalice funguje, koalice se na něm jednoznačně bez problémů shodla a za mě pozitivní záležitost pro občany města, potažmo podnikatele a pro další subjekty. Tak moje vyjádření bude tady v tom asi velice krátké, stručné, protože je to koaliční návrh, který jsme dlouze diskutovali, takže myslím si, že je připravený kvalitně a z našeho pohledu tedy to je jednoznačná podpora. Podporujeme, aby se nějakým způsobem pomohlo teďka hradeckým podnikatelům v této situaci, aby se nám tady město nevylidnilo, neumrtvilo, vlastně pokud se dostanou do nějakých problémů finančních, takže za nás podpora jednoznačně. Tak je to v podstatě pokračování toho, co už tady bylo na jaře. My se snažíme pomoci jak podnikatelům, tak i občanům města v této nelehké době. Se po mně v některých případech tíživých finančních a podnikatelských chvílích. A tak, jak je předložen, ho samozřejmě schválím, nebo budeme pro něj hlasovat. Ale domnívám se, že datum do konce roku je poněkud málo, protože si myslím, že budeme muset ještě v prosinci prodloužit celý ten program do příštího roku, minimálně ještě na dobu aspoň prvního kvartálu příštího roku, protože přece jenom nepředpokládám, že by současná situace se nějakým rychlým způsobem uklidnila a domnívám se, že
bohužel Vánoce i počátek příštího roku strávíme ještě s rouškama na nose a v rodinném prostředí. Takže přeju všem lidem, aby byli silní a aby neonemocnili a aby se drželi a aby se chovali slušně.